Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper. Chvilku to trvalo, až jsem se dostal k dalšímu dílu. Když jsem se dostal k dalšímu nahrávání, protože jsem se stěhoval a už jsem dostěhován, přestěhován a můžeme zase natáčet. Kvalita snad neutrpí změnou místa nahrávání a já myslím, že ani ne. A já vám teda povím, že vůbec nevím, jak to tady teďka vypadá, protože tady je věcí, ani nevím, co tady všechno je. Protože tady pana Hrobaře si vzala do parády Mumlinko a trošku si tady hrála a pár hodin tady něco dělala. Zvětšovala, těžila, farmařila, kutala, já mám takový pocit, že tady mám, tady ne, rybařila, tady mám milion uhlí a kamene a tady mám kytek spousta, protože mi tady chytala můry na rybaření, tam bylo spousta ryb, tady ani nevím, co se tady vlastně všechno dělá. Okej. Ryb. Dobrá, můžeme změnit kvalitu. Kamenný podstavec. Okej, dobrá, zajímavé. To jsou všechno věci, ale on je fialový den a já se jdu rychle podívat, protože si úplně nejsem jistý. Zdali jsme minule, že to tady Mumlinko hrála, jestli jsme udělali bohoslužbu, ale mám takový pocit, že jo. Mám takovýho tucha, že ano. Každopádně to, počkej, schválně si to půjde bez toho. Modlitba, jasně, takže jsme to udělali. Šikovná Mumlinko. A tady máme taky něco, jsme tady dělali, no úplně jako ne, máme trošku hodně víry. Úplně teda nevím, co ji teďka budu používat. Zkoušeli jsme tady dělat na tom stole alchymistickým, tak to je docela sranda, protože jsme zkoušeli jako třeba vodu a olej, jo, ono tam vždycky takhle to náhodně jako zkoušíte a pak tady máte ty recepty, které jakože jsou nějaký recepty, ale když smícháte takhle třeba dvě věci, které nevíte, co udělají nebo by mohli udělat, tak dostanete tady Sairite. A Sairite prosím pěkně můžete takhle zničit, protože ten je podle všeho k ničemu. Tak, tady se udělal alchymistický mlýnek. Cože se tady dá dělat? Konopí? Co můžeme udělat z konopí? Zrychlení, prášek zrychlení. Ano, my jsme chtěli dělat ty lektvary, protože vy můžete dělat, mám ho tady. Nemám ho tady, sakra, možná tady. My jsme chtěli dělat ty lektvary na energii, jo, tady jsme to dělali, to už máme. Chaos prášek, ten se dělá, mám takový pocit z netopířího křídla a máme zde nějaké, hele, nedokončen, můžeme vyzkoumat, okej. A tohle je zelený, to ani tak nechci. A ještě se z toho dá dělat něco, teď úplně jsem zapomněl co, jsem taky strávil chvilku v tom, v jak se tomu nadává, na Wikipedii, Graveyard Keeperský a mám já všechny ty orgány už jako vyzkoumaný. Já mám už asi všechny orgány vyzkoumaný. Hele, zombie šťávu nemám. No a tím se dostáváme prosím pěkně k jedný takový novince a to, že vyšlo DLC, vyšel přídavek pro Graveyard Keeper, je zdarma, takže pokud máte hru, tak máte i přídavek. Jenom za jednu vědu. Žádnou víru k tomu nepotřebuju, to bude málo asi modrých bodíků. No, pár bodíčků. A tento přídavek, no to už je jiný, 3-3. Tento přídavek prosím pěkně přidává zombie. A to ne jen tak lidajaké, taky jsme trochu pekli, mám 14 dortů. 14 dortů, nějaký rybí prsty. A ne zombie ledajaké, ale zombie, které pro vás mohou pracovat. Já mám takový pocit, že máme tak nějak všechno připraveno, nebo většinu. Já nevím, jestli tady, hele, můžu upgradeovat přípravné místo, ale potřebuji ty ozubený kolo, nebo ty ocelové části, no to potřebuji pec trojku, to nemáme ještě. Tady, stůl oživení, to je novinka, prosím, pěkně to zelený, jo. A
Jo, musíme vzít tělo. My žádný tělo nemáme. No tak dobrá, tak já tam nemám mrkev, protože nemám žádný tělo, protože mimochodem, a to jsme zjistili, že já tam měl uložený nějaký těla, ale ony ty těla už byly... Ne, já nechci červ... Tak jo. Ony ty těla už byly v rozkladu, takže jsme je nemohli úplně... bych červy taky měl někam přesídlit. Jsme je nemohli úplně použít, protože nesmí být v rozkladu ty těla, ta těla. Takže to se použít, bohužel, nedalo. Víte, tam nějaká helluvínská výzdoba, tady nějaký dýně a takovýhle nesmysly, takže tohle je tady plná mapa, plná vesnice a všechno možný. No, helejte se, my zatím půjdeme udělat jednu věc, protože my jsme hodně, nebo Mumlinko hodně těžila a natěžila tolik uhlí, že jsme si odemkli Kreswolda, tedy toho, jak se mu nadává, kováře, a díky tomu jsme si mohli od něj koupit kotlík a kotlík zaneseme tady naší čarodějnici Kloto, která by měla možná být vzhůru, vůbec nevím, jestli je opravdu vzhůru nebo není. Každopádně tam teďka jdeme, není vzhůru, tak ještě spí bába stará jedna, bláznivá, a... Počkej, jak to zkusíme obejít tady? Nahoru. Tady nahoru, takhle to obejdeme. Ne, už vylezla, už je vzhůru, už je... co bylo tady? Kácení, no. Nazdar, Kloto. A dáme jí kotel. Dobře, já jí potřebuji ty příšady. Co? Jo, aha, sakra. Prášek života a včelu jí dát. OK, dobře. Prášek života, no, to bude zajímavé. To nemám tušení, z čeho se to získává, takže budeme muset, než abych tady trávil zase nějaký hodiny zkoumáním, z čeho to je, tak budeme muset si tady vypomoci Wikipedii Graveyard Keeperskou. To bude asi nejlepší. No dobrá, takže jsem zjistil, že potřebujeme vzít střeva a rozemlít je. No, kdo by to byl řekl, že? Tak, máme nějaký střeva, hele, vezmeme toho víc, ať máme víc prášků. Nazdar, Gary, jak se vede? Uvidíme se později. A to není hlas Garyho, to je hlas úplně někoho jinýho. Uvidíme se později. Já nevím. Já už vám nevím, jaký ty hlasy tam jsou. Takže, jasně, výborně. Máme život prášek. Ono je ještě život esence a život lektvar a další jakýhle nesmysly, takže... Teď vůbec ale nevím, kolik toho mám vzít, jsem se nevšiml. Pro tebe potřebuji kyselinu. Tak, já myslím, že mám dostatek peněz na to, abych si koupil licenci. Tak já myslím, že ze 60 stříbrňáků pro tohle obchodníka, tak uvidíme, co se stane. Pak, počkej, to jsme už dosáhli, no sakra, to už jsme dosáhli do prkínka těch 30-20, to už mám dávno, a 4 kvalitní rybí filety. Mám 4 rybí prsty. OK, to nejsou filety. Počkej, jemu? Biskupovi kvalitní rybí filety. Neměl jsem to donést baronovi. Přines 4... On chce stříbrné kvality. No a to Mumlinko se jí taky podařilo, prosím, pěkně nachytat. OK, pocit má nějaký. Dobrá, Kloto, kde seš? Tady seš. Jo, tam se to nepíše. To je skvělý. Hele, víte co? Vezmeme všechno a to bude úplně nejlepší. A víte, co bude úplně nejlepší? Že já nemám... Že jsem úplně zapomněl, co bylo to druhý, co chtěla. Sakra, co bylo to druhý? Ha! Včelku! Včelku chtěla. V téhle hře si připravte, prosím pěkně, pořádný tlustý poznámkový blok. A nebo stačí nemít děravou palici. Tak, máme včelku, máme tohle. Já si ještě teda půjdu mrknout, jestli máme ty rybí filety stříbrné kvality.
Já mám rybí filet bronzové kvality. Já myslím, že 4 bronzové by měly stačit. Hele, tady máme 4 stříbrné. A 2 bronzové. Kvalitní, jo, vidíte, to je kvalitní. Takže takhle uděláme, hele. Tak. Máme nějaký... Jo, to nemusím tady... Protože nepotřebuji do inventáře. Tohle přindáme. Sem, takže máme 3. Tady uděláme, ještě vykostíme tu rybu. Kvalitní rybí filet. Ty stříbrné kvality. OK. Tak. Takže teď bychom měli mít rybí filety jak pro biskupa, tak pro barona. A úplně nevím, jestli teda... Já se pak můžu teleportovat do toho, takže to vezmem sebou. Já se pak můžu teleportovat do... k tomu, k mrtvýmu koňovi, nebo jak se to jmenuje. Ten pajzl. Mimochodem tady přibyla nějaká zenová zahrádka, meditační jako to. A můžeme meditovat. A to nám jako doplňuje energii, ale nedoplňuje nám to... Nevím jako jestli nám to doplňuje nějak jako rychlejc, nebo pomalejc, nebo k čemu úplně... To jsme nepřišli, jako k čemu to je. Je to pomalejší teda to doplňování, ale jestli třeba není jako rychlejší. Tak, máme tady mrtvolu, mimochodem. A tu mrtvolu dáme sem, stůl pro oživení. Nic moc mrtvola. Dáme oživit a uvidíme, co se stane. Žij! OK, stůl oživení. Počkej, kam s tebou, kamaráde? Co teďka mám s tebou dělat? Já tě dám zatím sem. Počkej, co? Suroviny, zde vytváříš... OK. Ono v technologii, vy si to musíte mimochodem prvně ještě odemknout tady v technologii. A tady je zombie logistika, plán stanice nosičů. Hele, zkusíme to udělat? Efektivita práce 8%. To nebyla úplně moc dobrá zombie. Já mám nějaký pocit, že to tam budou ovlivňovat taky ty, jak se tomu nedává, ty lepky. Počkej, u ní. Tady nic není. Třeba když do něj kopneme, tak se probere. Ne? Že ho přeřízneme. Vy ho musíte dát ke stanici nějaký. Nekecej. Tak. OK. A... Vyrobíme... Zkusíme takhle, jo. Ha! A on to dělá. Jo, vy je prostě dáte k těm stanicím a oni makaj. Já jsem si to teda upřímně představoval trošku jinčí. Já jsem si to představoval... Tady kde máme tohle? Já jsem si to představoval jako, že... Oni budou takhle jako různě chodit a... Kamen! A bude další borec a tady... Kus kamene! A tady... Poleno! A budou chodit a budou to brát a... předávat. A... No a ono to je takhle. OK, takže vy mi v podstatě jenom zadáte práci a oni makají a... Podle kvality té mrtvoly to bude lepší nebo horší. Tak, povolení k exhumaci ne, právoplatný občan, obchodní licence. Jo, voda je zapade, no tak to koupíme hnedka, no jasný, díky. Tak, máme zapadedy a jsme chudí zase jak za 9 stříbrňáků. Dobrá, tak no, nemůžeme jít za kloto, protože ta spinka, takže kam půjdeme? Já nevím. Takže si prve zaklo to a pak se teleportovat, takže tohle, hele, jak maká chlapec. Počkej, jak kde to máš jako? Kde to jako máš? Kam to dáváš? Vrať mi to, dělej. Možná to z něj vypadne, až to bude mít všechno, ale když to člověk, když
když je děláte sami, no tak to padá postupně, že jo? A počkej, co s tý žáby můžeme dělat? Naporcovat syrové maso. S žáby můžeme dělat maso, střížab. Tady tohle. Tady, já, my nemáme bobule už zase. Plátky řepy. Plátky řepy. Mrkvový karbanátek. Omeleta. Můžeme dělat omeletu, ale se úplně nechce plejtovat zase vajíčka na to. Dobrá, dobrá, tady máme nějaké ryby, rybí polévka, pečená ryba, dobrý rybář, tak samozřejmě ti ryba z háčku neuplave. No, počkej, můžeme se teleportovat za kloto, myslím, že ne, co? Lom, maják, mrtvého koně, domov, nemůžeme. Dobrá, jdeme za kloto, už jeden. Zombí maka, počkej, tak ještě se podíváme k zombí, teda jako zombí maka, ale... Ale kam jsi to dal? Jsi to šloch? On to šloch normálně. Ne, tady jsem to dal. Ha, ale jsou to jenom dvě? Dvě třetí? Myslím, že jsem objevil bug. Myslím, že jsem objevil trošku bug. Nebo aspoň by vás to nemělo, jako není to úplně jako nic hroznýho, že? Ale myslím si, že by vás to jako nemělo úplně takhle jak si. Jak si jako při to. Jo, ono to dává jako takhle do té první volný a pak to jde do těch druhých a těch, no to mi bude kazit pěkně stavební tady ukládací pořádek, no. Tak dobrá, hele, jdeme, nebudem se tady zdržovat, já potřebuju pak, nebudu nic dávat na hřbitov, protože to nepotřebuju tam teďka dávat. Kvalitu máme až, já potřebuju toho biskupa hlavně, teda s tím jsem, mi nedošlo, že vlastně s ním potřebuji ještě promluvit. Já vždycky splním ten úkol, který on mi dá. A očekávám, jako, že se automaticky jako juhu, splněno, dobrý, tak teď si pojď pro odměnu nebo něco, jo. A já vždycky zapomenu, že za ním ještě musím teprv jít a jako, hele, já jsem to splnil, jo, jestli si nevšim. Ten hřbitov už je fakt jako hezký, jestli si nevšim, jo. No, já to vždycky zapomínám. A konkrétně vždycky u toho biskupa, nevím. Tak, Loto, hele. Tady máš prášek života, tady máš včelu. Dobře, teď se podíváme, jak to funguje. Podíváme se, jestli už je to hotové. Tak funguje, nebo je to hotové? Dobře. Už si vzpomínám. Jsem Kloto. Udělala jsem toho moc. Tady máš lektvar pro sebe. Fajn, jsem zpátky. Tak co potřebuješ od staré Kloto? Mám tady parádní věci. Tak kvalitní lektvary v dnešní době nikde nenajdeš? Potřebuješ pomoc. Musím pomoct obchodníkovi. Říkal, že mi ho, dobře znáte se svým kamarádem knězem od vás, když si kupoval lektvar lásky. Ano, vzpomínám si, byli sladcí, ale co si vzpomínám, tak to byli bratři. Tak jak můžu pomoct? Snědl škytovník a ztratil tím chuť. Myslí si, že je prokletý. To vypadá nějaké prokletí od jiné čarodějnice. Takže by ode mě bylo neprofesionální, kdybych mu pomohla. Ty si dávno jsme v podobných situacích pomáhali, ale potom se celý trh zhroutil. Teď je to zakázáno. Jedině čarodějnice, která na něj kletbu seslala, může uvařit lektvar k jejímu odstranění. Takže pro něj neexistuje žádný lék. Nech mě přemýšlet. Základy jsem ti řekla. A nejsi čaroděj. Pro takové jako ty existuje jenom jedno noblesní slovo. Chemista. Alchymista. To je ono. Takže pro něj můžeš vyrobit ten lektvar ty. A já ti řeknu ten recept. Stačí smíchat sůl a zdraví. A roztok zdraví. Díky. Vyrobit koření. Chodovat. Wow, žáby. Lektvary, všechny ty ingredience. Zlaté jablko. 10 zlatých. Hele, nemá kyselinu třeba nebo něco? Život extrakt. Život rostok. Zásada, temný elixír. Když má zásadu, tak musí mít sakra i kyselinu, ne? Proboha. Má kyselinu. Za 5 stříbrňáků.
Astrolog. Získy kyselů pro přečtení druhé části deníku. Hele. Kopíme to tady. Dík. Dík, bábo. Čau. Se jdeme. Jo. A teleportujeme se. Teleportujeme se. Kde to máme? Tady to máme použít u mrtvého koně. Hele, tam byla Číča. Číča. Okay. Papuče. Tak. A tady máme teda tohle. Teď půjdeme nahoru za baronem. Dáme mu, hele, bobule. Dáme mu rybí filety stříbrné kvality. Tady koupíme mléko. Mléko se vždycky hodí. Vejce jsem měl ještě koupit, nevadí. To je někde tady, ne? Napravo. Baron Prášil. Tady, nahoře. Ještě napravo, ještě víc napravo. Napravo už je pláž. Tak dole. Ne, on je vejš. Nemůže být níž, když je vejš. No jasně, vejš. To víš, že je vejš. Je tady. Hej, tady je. Tady ho máme, toho knírače. Tak, přejáme mu rybí filety. Trik je v pouští ohniště. Ne, sporáku. Klíčem je čerstvý vzduch. A samozřejmě je dobrá ryba. Můžeš v podstatě použít jakoukoliv rybu, ale mluvíme tu o dobrých kebabech. Sjez tyhle kebaby a budeš silný jako já. Vyrobit pečený kebab, pečený kebab, pečený kebab. Je houbový, rybí a... Ne, jako s houbou... Cibule? Něco. Díky, kámo. Můžu něco u tebe... Nemůžu, já nemůžu obchodovat s cikánským baronem, jo. Ty bláho, to je jako... To je trošku zrada, ne? Člověk jako by měl být schopen obchodovat s takovou postavičkou. Vždycky to tak bylo, jako, ne? Oni jako obchodovali, já nevím, pardon, že si tady jako postávám, ale já mám hnusnou čmouhu na brejlích a prostě to se nedá pokračovat s tím. Tak, to je jedna věc. Co jsem tady chtěl vlastně ještě dělat? Jo, toho obchodníka. No počkej, není náhodou dneska den obchodníka. Dřív. Ale tam dojdu, než to zjistím v tom seznamu pitomým. Tak, tady je ohniště. Takže jako ten kebab se dá dělat jenom na ohništi? Bude to tak, anebo bude moc dělat kdekoliv? Hele, koupíme vajíčka tady nějaký. Dík kámu, pírka máme, pírka nepotřebujeme, inkoustu máme jaký dost. Sakra, už se smívá rychle, než tam... Hele, duch tady nějaký. Jestli tam bude obchodník, on možná tady, ne? Není tady? Jo, není tady, tady je. Jo, obchodník tady. Ne, byl tady! Sakra, on tady byl! Do prkínka jsme prošvihli. Tak jo, co potřebuji dál teda? Kyselinu máme pro astrologa. Příběh jsme získali, od koho jsem získal příběh, pro boha? Nevím. Lektvar jsme získali. Obchodní licence máme pro něho. Co jsem teda chtěl dělat ještě? Kyselinu pro tebe, to bude někdy jindy. Jo, Inquisitor je šipka nahoru, získej Necronomicon, OK. Takže pro obchodníka to máme víceméně splněno, biskupa musíme zařídit ještě. A razítko nic, tohle. No, dobrá, tak jsme se trochu posunuli. Můžeme se posunout domů? Můžeme se posunout domů, OK. Domov. Dobrá, tady máme co? Tady, jo, pajíčko sem dáme a mlíko sem dáme. Tak. Všechno se tam nevleze. Ale bobule se tam vlezou. Tak, vlezou? Vlezli se? Nevlezli se, protože tady nejsou. Himmel, Hergot, můžeme udělat dort aspoň jeden, tak. Slisky dáme semhle tady jsou už nějaký, takže to dáme semhlec. A jo,
Kyselinu máme, prášek. Hele, my bychom mohli vyzkoumat i další věci, takže vezmeme tady struhly, ryb. A to je všechno. Hele, kámo, co chceš dělat? Nechceš něco dělat? Jo, na to potřebujeme vybroušenou kostku kamene. Kde uděláme vybroušenou kostku kamene? Tady uděláme vybroušenou kostku, tady uděláme vybroušenou. Na to potřebujeme leštící pastu. A na leštící pastu... Nebo dlátko? Stačí pasta? Olej. Olej. Jak to, že tady nemám olej? Mám všechen dole? Dobrá, hele, pojď sem. Počkej, jsi si někam... Teď se nám tady válí, jako, můžem takhle? Ne. Jako stojí tam, ten komín je super, no. Škoda, že když je něco za tím komínem, že není jako transparentní lehce, nebo... že není průhledný, no tak nic. Díky za dort. Potřebujeme olej. Olej máme tam v tom, tady nemáme nic vůbec. Dobrá, jo, tady se mimochodem ještě DLCčkem rozšířilo tohle, což úplně nevím, co se tady jako bude dít. Ještě tam přibyl jeden poklop. Uvidíme, ne... Nazdar, hade! Neruš mě. OK, tak jo, nebudeme ho rušit. Olej, potřebujeme, zapomenu. Kolik vezmeme oleje? 12 oleje vezmeme. Pak budu muset koupit. Tady máme příběh, takže to dáme sem. A pojďme zkoumat. Proštudovat tohle. Jenom taky za to bude malinko bodíků, ale za tohle by mohlo být... Aj, nemáme tebe, takže... Takhle. To nechci... Já můžu dát kapitolu, ale to se mi nechce dávat. No, prosím, to je bodíku. Tak. A ty půjdeš hezky sem. Kyselinu si necháme sebou. Obchodní licenci si necháme sebou. No. Dobrá. A můžu třeba použít tohle. A když použiju tohle a olej, co se stane? Jo, použijeme... Tohle, olej, vyrobíme sejrajt zase, ne určitě, samozřejmě, dobrá, zbytečné plýtvání surovin, ale ne, počkej, nám to nespotřebovalo, to je zajímavé, nebudeme zbytečně plýtvat surovin, nebo neplýtváme, ale nebudeme zbytečně používat, nebo tady náhodně zkoušet něco udělat. Hele, mrtvola, ale to už je v rozkladu, ne? Jo, 10 víry na to potřebuju, do prkínka. Tak jo, hele, to pohřbíme, ten by se nám mohl povést, protože stačí krev a tuk a bude to. Ten by se mohl zdařit. Jo, a můžete přidávat orgány mimochodem. Teďka přibyla tady tohle, vložit něco. Ještě jsem to teda neskoušel, ale vyzkoumáme někdy. Podíváme se na to, jak to funguje. Dobrá, takže tebe pohřbíme, kamaráde. Pohřební místo ti dáme třeba rychle semhle. Tak, pojď, než se nám zkazíš úplně. To by bylo nemilé. Tak, zakopat rychle. Výborně. Až šest lebek. Šest lebek tam je. To je krásné. Takže my máme den Snakea, to nám úplně nic neto. My potřebujeme tady astrologa, potřebujeme tady biskupa, což je bohužel až za dlouho a to se nám sem úplně jako nevleze. Krev a tuk, ježišmarja, teď já vás potřebuji nechat v tom. Já vás potřebuji nechat tady. Krev a tuk. Krev a tuk sem, tak. Dobrá. Osvědčení. Dobrá, no. Hele, se to bude asi tak nějak jako vše teď. Příště teda budeme mít...
příště teda půjdeme za obchodníkem, za astrologem a to by mohlo být ono. Ne, nechci brát moc věcí najednou, aby se to zase jako neto. Aby se to zase jako úplně nezačalo motat všechno dohromady. Nahoře tam přibyl ještě nějaký obrovský strom, ten se tak někdy ukážeme. Mumlinko tady myslím, že nám zařídila včelí úl, aspoň jeden tady někde nahoře. Takže to je taky paráda. Takže budeme mít asi i medík nějaký, se budeme muset někdy podívat. A hele, počkej, schválně tady to ohniště. No vidíte to, pečená jablka, otop a kebab, no jo. Jo, dýně, cibule a houby. No samozřejmě dýně má nejlepší vztek, příšerám způsobíš. Utržené zranění je zmírněné, to budu potřebovat, potřebuji dýně na to. Dobrá, hý. Možná si zajdem zase dolů někam do těch katakomb a uvidíme, co se tam bude skrývat, nebo jestli něco získáme. Kdo ví, každopádně pro dnešek je to vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.